Já se jmenuji Martin Serb, jsem fyzioterapeutem na neurologické klinice Všeobecné fakultní nemocnice v Praze. My jsme oslavili průšela v rámci spolupráce na výrobě dlaze na protahování s tím, že my jsme minulý rok dělali jakou studii, kdy jsme zjišťovali u pacientů s neurologickými onemocněními, který dochází k snížení hybnosti na nohou a rukou, jaký jsou nejčastější kontraktury, respektive zkrácení svalů, který se u nich objevuje. Mezi těch pět nejčastějších jsou právě ohybači prstů a palce. Jediný vlastně, jak tomu předejít, aby se tohleto rozvinulo, je těm pacientům nabídnout stretching, což se na akutních lůžkách dá dělat buď to manuálně fyzioterapeutem, ale to je samozřejmě hrozně časově náročný. Tak druhá možnost je nějaká dlaha, který ten pacient denně tráví alespoň 10 minut a protahují se ty prsty s palcem vlastně i zápěstím v této pozici. Na trhu ty dlahy nějakým způsobem existují, ale buď to jsou strašně drahý, a nebo jsou nepraktický, trvá strašně dlouho na toho pacienta nainstalovat a ten efekt často úplně není to, co bychom si představovali. Tak tedy ten důvod, proč jsme Průšala oslovili, je, že za prvý vlastníme 3D tiskárnu, tak nás napadlo, jestli by nešlo vymyslet nějakou dlahu, kterou bychom si mohli tisknout a vlastně individualizovaně ji vyrobit a celý to technologický zázemí zpracovat společně. My jsme na té dlaze, vlastně, pokud si to dobře pamatuju, pracovali 3/4 roku možná, tak bylo několik verzí, které se postupně teda upravovaly a tohleto je asi nějaká 5., 6. verze, která teda za nás už splňuje to, co bychom si přáli. A vlastně asi nejtěžší práce, co jsem pochopil, byla na tady na tom utahování, na té aretaci, aby to vydrželo ten protitah té ruky a hlavně se to dalo nastavit jedním člověkem, což byla naše zakázka.